Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u pokračování tématu tepny. A budeme pokračovat s aorta descendens směrem dolů dále do těla, do břicha, do dolních končetin. Tak, naposledy jste hovořili o aorta ascendens, arcus aorte a jejich hlavních větvích, čili v místě, kde nám odstupuje poslední větev z oblouku, což je arteria subclavia sinistra, tak začíná aorta descendens. Aorta descendens potom sestupuje dolů až do úrovně L4, kde nám končí rozvidlením na dvě arterie iliace communes a dále v ose potom pokračuje arteria sacralis mediana, které se dříve říkalo aorta caudalis, směrem k vlastně zakrnělému ocasu. Aorta descendens pak můžeme rozdělit bránicí na její hrudní část pars thoracica a břišní část pars abdominalis. Sama o sobě nemá výraznější větve, ale je důležité zmínit zejména její klinický význam. Klinický význam v tomto případě přichází s typickou chorobou tepen, a to je ateroskleróza. A jakmile se vytvoří pláty ve stěně aorty, může dojít k nebezpečnému rozšíření vakovitému, kterému se říká výduť neboli aneurysma. A toto aneurysma samozřejmě může prasknout. A náhlé prasknutí aneurysmatu může způsobit okamžitou smrt. Takže v oblasti aorty se aplikují preformované náhrady právě z důvodu přítomnosti aneurysmat. Pak existují tři poměrně vzácné choroby, ale jestliže se objeví, tak zase ohrožují svého nositele na životě. Jednak je to luetická aortitída, to znamená postižení aorty při syfilitidě. Dále cystická medionekróza, při které se mízí kolagen a elastin v tunika media a je to nahrazováno depozity mukopolysacharidů, které vypadá jako cysty. No a potom autoimunitní granulomatózní zánět, také až u arteritída. Takže určitě i o těchto chorobách budete mluvit dále v patologii, ale ačkoliv jsou vzácné, tak jsou právě nebezpečné tím, že aorta je zásadní céva pro člověka. Tak, když se tedy podíváme dál na její větve, tak je dělíme na parietální a viscerální. Když se podíváte na ty parietální větve, tak jsou jenom párové a prakticky nám zásobují jen mezižeberní prostory. Takže my bychom si mohli udělat takové jednoduché schémátko. Takže uděláme-li si jednoduché schémátko, ze srdce tedy vybíhá vzestupná aorta, oblouk a sestupná aorta. A z té sestupné aorty potom vystupují do stran arterie intercostales posteriores 3 až 11 a arteria subcostalis, která nám běží potom pod poslední žebro. Takže arteria intercostalis posterior od úrovně 3. Otázka zní, proč tady není úroveň 1 a 2. Odpověď je taková, že úroveň 1 a 2 je zásobována z arteria subclavia, konkrétně z arteria intercostalis suprema, což je větev z truncus costo cervicalis, což je tedy větev z arteria subclavia. Proč tomu tak je? Protože oblouk aorty se nachází přibližně ve výši druhého, třetího mezižebří, tak proto ty větve sem to mají blíže z arteria subclavia. Ano? Tak, tyto větve jsou zapojeny směrem dopředu anastomózou do arterie intercostales anteriores. Takže tady si můžeme potom představit arterie intercostales anteriores, které jsou větvemi z arteria thoracica interna.
případně z jejího pokračování arteria musculofrenica. No a tím se vytvoří pěkná kolaterála přes interkostální prostory. Tak, poslední větví, která je rudimentární, je arteria frenica superior. Frenica superior je opravdu slaboučká větev, kterou můžete najít z horní plochy bránice, ale je pro zásobování bránice nevýznamná. Takže to jsou parietální párové větve. Pokud bychom mluvili o těch viscerálních větvích, tak viscerální větve nám zásobují to, co se nachází v mediastínu. To znamená, jsou tady nějaké rámy ezofagejí v dolním zadním mediastínu. Ano. Budou tady rámy perikardiací, také v dolním zadním mediastínu pro zadní plochu perikardu, přičem samozřejmě perikard je zásobován také z boku a ze předu, zejména z arteria pericardiaco-frenica, což je větev z arteria toracica interna. Ano, takže tady vlastně z arteria toracica interna odbočí arteria pericardiaco-frenica a ta nám anastomozuje s těmito rámy perikardiací. Ano? Rámy mediasténále jsou potom drobné větvičky, které zásobují mízní uzliny, tuk, váza vazoru, těch velkých cév a tak dále. No a cévy, které vy už znáte, jsou rámy bronchiales, které nám odstupují buď přímo z aorty nebo z arteria intercostalis tertia a vstupují nám do plic. Plíce samozřejmě nejsou v mediastínu a zajišťují nám nutritivní oběh v plicích, jako tyto drobné větvičky. Ano? Takže to jsou viscerální větve. Ještě jednou tedy zásobují to, co je v mediastínu, jícen, perikard a další malé struktury a kromě toho také nutritivním oběhem plíce. Tak, další důležitá věc vzhledem k aortě jsou vztahy aorty k okolí. Ano? Tak důležité, že tady vpravo se díváme zezadu, vlevo se díváme zepředu a oblouk aorty, ačkoliv si ho vždycky malujeme, že vypadá, a já když ho zkusím namalovat ještě jednou, když si takhle uděláte srdce, tak ten oblouk aorty vypadá, že je takhle pěkně položený do strany, ale tohle je jenom 2D zobrazení. Ve skutečnosti je on pootočený. Jak vidíte na tomto obrázku, je pootočený a míří zepředu dozadu. Ano? Zepředu dozadu a zprava doleva, takže šikmo, což je pro nás velmi důležité si uvědomit ty topografické vztahy, protože on potom míjí z boku tracheu a běží nad levou průduškou a potom míjí jícen. Ano, dostává se vlastně dozadu za jícen, vedle jícnu a posléze až za jícen. Takže důležité, že tento levostranný oblouk je umístěný šikmo předozadně. Ano. A zprava doleva. Takže důležité vztahy jsou k jícnu, jak vidíte, je tedy napřed na levé straně jícnu a potom vzadu za jícnem. No a důležité další vztahy budou k menším strukturám, jako je véna azygos, jako je ductus toracicus. Takže sestupná aorta tedy probíhá dolním zadním mediastínem. Jícen je umístěn na pravé straně od aorty a nakonec se dostává za něj. Stejně tak ductus toracicus, který je umístěn mezi jícnem a oblouky a aorta toracika, ano, takže ductus toracicus mezi oběma strukturami. No a vena azygos se samozřejmě nachází na pravé straně páteře, proto je vpravo od aorty. Vena hemiazygos se nachází na levé straně páteře, takže se nachází v dolní části vlevo a v horní části spolu s vena hemiazygos accessoria se nachází vzadu za tou aortou skrytá. Ano? Takže to jsou důležité vztahy. Nakonec arteria toracica dorazí k bránici a prochází skrz hiatus aorticus, který je zesílený pomocí ligamentum arcuatum medianum a aortickou arkádou, to už víte. No a zde může výjimečně dojít k útlaku zesíleným vazem, takže tady aorta může být zúžená. Tak když se podíváme na drobnější větve, které odstupují z arterie intercostales posteriores, jaké to jsou?
Tak, první větví je ramus dorsalis. Ano, ramus dorsalis je tato větvička, která odstupuje dozadu a vstupuje do hlubokého zádového svalstva. Ano, to znamená, zásobuje nám epaxiální svaly a probíhá až na povrch. Takže má rami musculares, což jsou větvičky přímo z toho vlastního kmene, takže ty tady ani nejsou napsány, protože jsou drobné větvičky přímo z toho kmene. Rami musculares. Pak úplně na povrch probíhá tady ramus cutaneus, který nám zásobuje kůži a vybíhá společně s rámy cutanei zadních větví míšních nervů. A samozřejmě v každé té úrovni je důležité, že vydává nějaký ramus spinalis. Ano, až budeme probírat míchu, tak si potom povíme detailně o zásobení míchy. Ale míchu vždy zásobují nejbližší cévy. Takže v krční oblasti je to arterie vertebralis, arterie cervicalis ascendens, cervicalis profunda. V hrudní oblasti jsou to arterie intercostalis posteriores. V bederní oblasti potom, kde nám mícha končí v oblasti L1, je to arteria lumbalis prima. A potom cauda equina nám zásobují ostatní arterie lumbales a potom arterie sacrales, laterales a arterie sacralis mediana. Takže vždy ty nejbližší cévy, které tu jsou u páteře. No. Tak, další důležitá větev je ramus collateralis. Ramus collateralis vidíme tady. A když jsme se učili o mezižeberním prostoru, říkali jsme si, že ramus collateralis jak tepený, tak nervový běží při horním okraji žebra, čili při dolním okraji mezižeberního prostoru. No a potom na povrch vycházejí rámy cutanei. Ramus cutaneus lateralis, tady, a potom samozřejmě ramus cutaneus anterior, který už je větví z arterie intercostalis anterior. Ale tak je dobré vědět, že se nám na povrch těla a směrem ke kůži dostávají rámy cutanei ve dvou liniích. Jedna je tady, v, řekněme, linea sternalis, a druhá je tady na boku, to znamená někde v přední axilární čáře přibližně. V oblasti druhého až pátého mezižeberního prostoru vydávají rámy cutanei laterales také rámy mamárii laterales, ano, pro zásobení prsu a mléčné žlázy. Takže tolik k zásobení mezižeberních prostorů. A tím jsme probrali hrudní aortu. Nemáte-li k ní dotazy, pokročíme k břišní aortě, která je složitější, co se týče větvení. Tak začátek je opět v místě hiatus aorticus, tady je chyba, hiatus aorticus diaphragmatis, ano, hiatus aorticus samozřejmě, kde prochází s aortou také ductus thoracicus. No a konec úrovni L4. Bifurkace se dobře pamatují, protože rozvidlení krkavice v úrovni C4, rozvidlení průdušnice v úrovni T4 a rozvidlení srdečnice v úrovni L4. Ano. Tak co se týče topografie, hezky vidíte, protože máme levostranný oblouk, tak i aorta zůstává na levé straně břišní dutině, zatímco vena cava superior zůstává v pravé části. Ano. Mezi nimi opět ductus thoracicus cisterna chýlí. A to jsou ty nejzásadnější vztahy těchto dvou struktur. Jak se nacházíme primárně retroperitoneálně, stejně jako nad ledviny, jak vidíte ledviny močovody. Tak, jaké máme větve? Větve dělíme na parietální a viscerální. A viscerální pak ještě na párové a nepárové. Ano, takže pokud bychom si zase pomohli nějakým jednoduchým schématem, tak, projde-li aorta bránicí v hiatus aorticus, tak potom pokračuje dál až k úrovni L4 a dělí se na arteria iliaca communis, levou stranou a pravou stranou. Tak, první významná větev je arteria phrenica inferior, která nám zásobuje bránici. No, je to nejzásadnější zásobení bránice, nicméně bránice je zásobená také ještě z malé, slabé arteria phrenica superior. Dále je samozřejmě zásobována z arterie intercostales posteriores dané úrovni
Dolní část je také zásobována z dalších větví párových, které tady odcházejí, a to jsou arterie lumbales. A pak je zásobována z hora, z arteria subclavia, arteria toracica interna, a dolů nám zbíhá tepna, která se jmenuje arteria musculofrenica, což je pokračování tedy arteria toracica interna, a i její větev, která se jmenuje pericardiacofrenika. Takže vidíte, že bránice netrpí nedostatkem cévního zásobení, protože je zásobena z hora, z dola, ze zadu i z hora ze předu. Ano? Takže máme celkem šest větví nebo skupin větví, které bránici zásobují. Tak, arterie frenice inferiores nám navíc budou zásobovat ještě nějaký orgán. Když si tady představím ledvinu, tak nad ledvinou mám nad ledvinu. A tady z ledviny dolů dál nám teče močovod. Takže cévní zásobení nad ledviny je také větvičkou z arterie frenice inferiores. Většinou těch větviček je víc. Takže tady jsou nějaké arterie suprarenales superiores. Suprarenalis superior. Tak, dalšími větvemi jsou čtyři páry arterie lumbales. Ano. Proč čtyři páry? Protože máme pět obratlů bederních a mezi nimi tudíž se nám vytváří čtyři meziobratlové vlastně prostory. Řekněme takové mezižeberní prostory, ale žebra nám samozřejmě v této oblasti zakrněla. Takže arterie lumbales jsou nástěnné větve, které zásobují zejména svaly musculus psoas, musculus quadratus, lumborum, musculus transversus abdominis, a samozřejmě vydávají větvičky i dopředu do pararenálního tuku. No a nakonec malé, poměrně segmentálně uspořádané rámy retroperitoneales, které nám zásobují zejména ten retroperitoneální tuk, vaza vasorum ve stěně aorty i vena cava inferior, mízní uzliny, nervy, ale také, jak vidíte, močovod. Takže to jsou rámy retroperitoneales. Ano, rámy retroperitoneales. Malé drobné větvičky. Takže to jsou větve nástěnné. Pokud budeme mluvit o větvích viscerálních, útrobních, tak největší je samozřejmě arterie renalis. No. Odstupuje pod pravým úhlem, je velmi silná a pro nás důležitá, když se na ní vytvoří stenóza, tak co se stane? Tak zapojím zase trošku vás. Co se stane, když bude stenóza na arterie renalis? Bude zúžená, poteče méně krve do ledviny. Ledvina to bude vnímat, že přichází méně krve a bude se snažit udělat co? Halo, halo, někdo ví a odpoví. A píšete do chatu, já vás poprosím, jestli byste mohli mluvit nahlas, protože se mi špatně do toho chatu dnes vstupuje. Ano, dojde k hypertenzi, k zvýšení krevnímu tlaku, ledviny vyšlou signál na zvýšení tlaku. Přesně tak, děkuji vám za odpovědi. Je to tak, takže velmi silná, krátká a pod pravým úhlem odstupující arterie renály jsou obvykle v úrovni L1. Tak slabší céva vede k nadledvině. Jmenuje se arteria suprarenalis media. No a když se jmenuje media, je jasné, že od někud bude i arteria suprarenalis inferior, a to většinou bývá větev takhle z arterie renalis. Takže ještě tato malička je suprarenalis inferior. Takže vidíte, že do nadledviny vstupuje nejméně tři větve, lépe řečeno tři skupiny větví, protože ty rámy suprarenále, superiore, z těch je více. Nadledvina nemá branku, vstupují do té hmoty na různých místech, ale zajímavé je, že ven vystupuje jen jedna žíla. Ano? Takže ven potom vystupuje pouze jedna vena suprarenalis.
Tak, to je zásobení nadledviny a ledviny. Nezapomeňme na to, že tady může být přídatná arteria renalis. Ano. Ta tady může být a nejčastěji bývá takhle do dolního koulu. Může být v 25 až 30%. Můžeme ji samozřejmě najít i v hilu, nebo nám může vést i do horního pólu, nejčastěji však vede do dolního pólu a zásobuje samostatné segmenty. Tak, a protože nám ledvina, část nadledviny, vznikají z intermediálního mezodermu, tak v obdobné oblasti v úrovni L2 vzniká z této oblasti i gonáda. Takže nám z této oblasti dolů, z úrovně L2, odstupuje také gonadální céva, které říkáme testicularis, pokud je to u muže, nebo ovarika, pokud je to u ženy. Ano? Tak, důležité tedy, že je to úroveň L2. Tady. Nad tím jsme vyčerpali všechny párové viscerální větve. Takže vidíte, že nám zásobují orgány, které jsou umístěny primárně retroperitonálně. U varlete a vaječníku samozřejmě je ta pozice jiná, protože nám tyto struktury sestoupily a táhnou si ty cévy sebou. Tak, podíváme se na obrázek a můžeme tady všechny ty cévy vidět. Ano, takže arteria renalis je krásně vidět a z ní arteria suprarenalis inferior, jak zásobuje nadledvinu z dola. Nad ní arteria suprarenalis media, přímá větev z aorty a zhora arterie suprarenale superiores, kterých je více a jsou větve z arterie frenica inferior. Takže velké cévní zásobení nadledvina je také dobře cévně zásobena, proto hodně krvácí při operacích. Tak, na opačné straně vidíme pěkně arteria frenica inferior. U té si můžeme říct, že ona nám odstupuje řekněme v 60% případů přímo z aorty a ve 40% případů z truncus celiacus. Ano. Nebo někdy i ze společného kmene, čili jedna arteria frenica communis. Takže na to je třeba dbát, zejména při angiografiích, aby vás nepřekvapilo, jaké cévy tam odstupují a hlavně, abyste si potom arterie frenice nespletli z arteria gastrica sinistra jako první větev truncus celiacus nebo s nějakým rámus hepaticus accessorius, který poběží k játrům, protože obě dvě ty cévy, když si představím sem do toho obrázku, budou mít průběh gastrica sinistra takto a rámus hepaticus accessorius takto, takže vidíte, že ten jejich průběh je podobný jako arterie frenice a na angiografiích by vás to mohlo zmást. Tak prosím, taková zajímavá informace, ve 40% jsou arterie frenice větvemi z truncus celiacus. Tak pak tady vidíme arterie lumbales, pro ty je podstatné, že se skrývají za musculus psoas major, což je tady hezky vidět. Takže oni probíhají vzadu za musculus psoas major a potom vybíhají na musculus quadratus lumborum. A dolů běžící až do tříselného kanálu, takže v tomto případě je to arteria testicularis. Tak, tolik k tomuto obrázku. Postoupíme dále. Tady máme namalováno několik druhů arteria renalis accessoria. Vidíte, buď vede do horního pólu, nebo může vést takhle do hilu. A ten nejčastější případ tady namalován není, vede do dolního pólu, proto v anglických knihách někdy můžete najít i termín polar artery. Ano. Důležité je tedy, že zásobuje svůj vlastní segment a je poměrně četná. Tak, tolik k arteria renalis accessoria, o kterých jsme u ledvin promluvili. No a teď bývají poslední větve z aorty. Jednak jsme si tady řekli, že koncovými větvemi je párová arteria iliaca communis a nepárová arteria sacralis mediana. Dívám se tady na obrázek a vidíme arteria sacralis mediana, jak nám se stupuje takto dolů přes promontorium po přední ploše os sacrum, čili po facies pelvica a vydává větve do stran a tyto větve anastomozují s arterie sacrales laterales, což jsou větve z arteria iliaca interna. Dříve se tady této cévě říkalo aorta caudalis.
Tato první větev, která odstupuje tady, v úrovni mezi L4 a L5, té se někdy říká arteria lumbalis. Ima. Imus znamená nejnižší. Ano, takže vlastně pátá arteria lumbalis. Tyto cévy jsou slabé a mají význam pro kolaterální řečiště v případě, že se nám třeba uzavře arteria iliaka communis interna nebo externa, tak se rozšiřují jako kolaterály. A jejich větve zásobují cauda equina v rámci páteřního kanálu této úrovně. Takže to je arteria sacralis mediana. No a nakonec tři nepárové viscerální větve, které velmi dobře znáte. Truncus celiacus, arteria mesenterica superior a inferior. Pro nás důležité úrovně, ve kterých odstupují. Truncus celiacus přibližně úroveň T12, mesenterica superior přibližně úroveň L1, ale mezi jejich odstupy je vzdálenost pouhý 1 cm. Ano? Arteria mesenterica superior totiž je ve svém začátku skryta za slinivkou a proto vlastně její odstup a začátek průběhu není v těch obrázcích vidět ani při operaci. Arteria mesenterica inferior je z nich nejslabší, odstupuje v úrovni L3. Takže tak na tomto schémátku tedy jen upozorním na to, že tato vzdálenost mezi odstupy truncus celiacus a arteria mesenterica superior je 1 cm. Ano, takže opravdu toto je jen schémátko. Víme z vývojových informací, že tyto tři cévy, které vznikly z předních větví intersegmentálních z aorta dorsalis, tak zásobují přední střevo, střední střevo a zadní střevo, kdy hranicemi mezi předním a středním střevem je úroveň těsně pod papila duodenum major fateri a mezi středním a zadním střevem kanonův bémův bod, který se nachází těsně před flexura coli sinistra. Tak, když se teď podíváme dál. Větvení truncus celiacus, ano, jenom stručně zopakujeme. A vidíte tady v obrázku odstupovat arterie frenice inferiores z aorty, ale jak jsem říkal, mohou i ze začátku truncus celiacus. První větví je arteria gastrica sinistra, malé kurvatuře. Druhou větví je arteria splenica, která se vlní po horní hraně slinivky za žaludkem až ke slezině. A třetí větví je arteria hepatica communis, která je krátká a brzy se rozděluje na arteria hepatica propria pro játra a arteria gastroduodenalis, která nám běží dozadu za začátek dvanáctníku. Ano, tak to je základní větvení. To, co tady vidíme, vidíme, protože jsme odstranili omentum minus malou předstěru. Důležité, že hned vedle, oddělena pomocí krůra diafragmaty, se nachází vena cava inferior a v levém okraji omentum minus, čili o vrstvičku dopředu, se nachází vena porté. Takže potom i na řezech touto oblastí vidíte tyto tři velké cévní struktury vedle sebe. Tak, tepené násobení žaludku, které je zásadní pro resekce žaludku. Tak, z truncus celiacus tedy odstupuje arteria 1, arteria gastrica sinistra, malé kurvatuře, arteria gastrica dextra, bývá nejčastěji větví z arterie hepatica propria. Ano, řekněme v nějakých 2/3 případů. Ale může nám odstupovat přímo z arteria hepatica communis. Řekněme ve třetině případů, ano. Takže důležité, že arteria gastrica sinistra je větev z arterie hepatica propria, případně communis. Pro velkou kurvaturu arteria gastroomentalis dextra, což je větev z arteria gastroduodenalis, arteria gastromentalis sinistra, větev z arteria splenica. Vytvářejí zase oblouk v této oblasti a větve z tohoto oblouku zásobují omentum majus. No a pro fundus vychází z arteria splenica několik samostatných větví, arteria gastrice brevis. No a pro operace žaludku je také důležité, že z arteria splenica vychází za žaludkem variabilní arteria gastrica posterior, přítomná řekněme v 80% zásobuje zadní stěnu těla. A důležité je na to myslet, aby se cévá neutrhla, když ten žaludek odstraňujete
takže třeba i také podvázat. Ano, tak tomu prosím věnujte. Věnujte zvýšenou pozornost, pokud to už dobře neumíte. Ještě jednou na obrázku si ukážeme dva oblouky dané oblasti, a to je arcus gastricus a arcus gastroomentalis. Oba dva ty oblouky, jak vidíte, vydávají drobné větve do stěny a zároveň vydávají větve i do přilehlých předstěr, čili arcus gastricus do omentum minus, arcus gastroomentalis do omentum majus. Na žaludek navazuje dvanáctník, a protože v dvanáctníku nacházíme hranici mezi předním a středním střevem, tak i to zásobení tady je z dvojích C. Firnax truncus celiacus, cestou arterie hepatica communis a její větve kaudální arterie gastroduodenalis, která poté, co vydá arterie gastroomentalis dextra, pokračuje jako arteria pancreaticoduodenalis superior a rozvidlí se do dvou větví, a to je posterior a anterior. A ty pak se stupují před a za hlavou pankrátu dolů, aby se spojili s ramus anterior a ramus posterior z arteria pancreaticoduodenalis inferior, která už je větví z arterie mesenterica superior. Čili vytvářejí se nám dva oblouky, jeden před a druhý za hlavou pankrátu. Ramus pancreaticus anterior a posterior, a zásobuje to hlavu pankrátu a přilehlé části dvanáctníku. Pro dvanáctník odstupují samostatné větve dozadu, arteria retroduodenalis, arteria gastroduodenalis. Když se podíváme na obrázek, tak jsou tady ty cévy vidět. Arteria gastroduodenalis vydává arteria pancreaticoduodenalis superior a ta se pak rozvětví na přední větev a zadní větev, a ty, jakmile se spojí s druhou stranou větví, to znamená z arteria pancreaticoduodenalis inferior s arteria mesenterica superior, poté co arteria mesenterica superior se objeví tady pod pankreatem v oblasti colum pancreatis těsně nad processus uncinatus, tak se nám to takto napojí a vytvoří se dva oblouky, tedy arcus pancreaticus anterior a posterior. Tak to je zásobení hlavy pankreatu a dvanáctníku. Zásobení těla je z rámí pankreaticí, z nichž pro nás je asi nejpodstatnější arteria pancreatica dorsalis a arteria pancreatica inferior, které zásobují tady oblast těla. Tak, na duodenum navazuje jejunum a ileum, či dlačník a kyčelník. Tady to celní zásobení je velmi jednoduché, protože arteria mesenterica superior vysílá arterie junales a ileales, které vytvářejí arkády. Jak vidíte, menší počet arkád a další arterie, arteriole recte na jejunu, a větší počet arkád, to znamená 2 až 3, a kratší arteriole recte na ileu. Mezi sebou jsou tyto jednotlivé arkády propojeny, takže se nám tady vytváří kanál, kterému říkáme Dwightova paralelní tepna. Ten je vždy přítomen dostatečné dloužce, takže když je třeba resekovat nějakou část, tak provedete klínovitou resekci tímto způsobem, napojíte na sebe oba dva konce a není žádný problém s cévním zásobením. Problém s cévním zásobením může být tady na konci, v oblasti terminálního ilea, protože napojení poslední arterie ilealis, vidíme takto, a větve z arteria ileocolica, což je koncová větev, a jejího rámus ilealis tady nemusí být vždy dobře vytvořeno, a proto pokud máme nějaký problém hlediska ischemie, objevuje se nám v oblasti terminálního ilea. Ano, takže tady pamatovat, že arteria ileocolica vysílá zpátky i rámus ilealis, který anastomozuje s poslední arteria ilealis. Takže terminální ileum je část, která bývá nejčastěji postižená nějakými chorobami.
Tak, játra a žlučník mají velmi jednoduché cévní zásobení. A to, už jsme promluvili o arteria hepatica communis, její větvi arteria hepatica propria, která se nám rozdělí těsně před vstupem do jater v porta hepatis na ramus dextera sinister a dále se dělí do příslušných 8 segmentů. A dále pokračuje přes artery interlobulares a circumlobulares až do vlásečnice. No, pozor na to, že tento systém přináší pouze 25% tepené krve. Z ramus dexter odstupuje krátká arteria cystica, která zásobuje žlučník. Tak, až potud by to bylo jednoduché. Máme ovšem poměrně dost přídatných cév. Takže můžeme mít nějaký ramus hepaticus accessorius, který nám může zásobovat nějaký segment nebo dokonce celou polovinu jater. Ano. Odstupuje buď z arteria mesenterica superior nebo z arteria gastrica sinistra. Pokud je to z arteria gastrica sinistra, musíme na to myslet třeba při operaci žaludku. Pokud je to z arteria mesenterica superior, tak tato céva běží úplně jinudy, z úplně jiného řečiště. A to je pro nás podstatné. Ano? Je jak při resekcích jater, tak při transplantacích nebo při operacích. No a důležité je, že ve 2% celá arteria hepatica communis odstupuje z arteria mesenterica superior. Čili úplně jiného řečiště. Vy najednou nemáte v místě, kde byste měli mít arteria hepatica communis. Ale spíše to důležité je při třeba operacích pankreatu, že najednou z arteria mesenterica superior před pankreatem běží nahoru céva, která tam obvykle nemá být, takže vy tam žádnou cévu velkou neočekáváte. No a když ji porušíte, nebo nedej bože uzavřete, tak může dojít ke kritické ischemii jater. No, podíváme se na to dále ještě do detailu. Protože tohle všechno postihuje 25% lidí. Takže normální anatomie, jasná hepatika communis, hepatika propria rozdělení na dvě větve a z pravé větve potom arteria cystica, která prochází přes kalotův trojúhelník, který definuje laterální okraj ductus hepaticus communis, horní okraj ductus cysticus a dolní okraj jater. Ano? A v tomto trojúhelníku arteria cystika najdeme ve více jak 90% a jednoduše podvážeme při odstraňování žlučníku. Tak, ale říkal jsem, že 25% lidí má nějaký nějakou variaci v zásobení jater. Tak, buď máme přídatnou větev, to znamená máme ramus accessorius. No, máte vlastní větev, ale k tomu máte ještě přídatnou větev. To znamená, že ta přídatná větev pak nezásobuje samozřejmě celý lalok, ale zásobuje jenom některé segmenty v daném laloku. Ale můžete mít aberantní. Aberantní znamená, že je, když to přeložíme, úchylná, čili neběží, jak má. Obecně aberantní cévu definujeme tak, že nám zásobuje danou oblast z jiného zdroje. Takže zdrojová céva, orgán, kterým jsou játra, a normální větvení. Ano. Budu-li mít akcesorní cévu, tak ta akcesorní céva běží obvykle tímto způsobem. Ano. Tak, to je akcesorní céva, ale aberantní céva odstupuje úplně jinak. Čili já mám tady nějakou další větev. Aberantní céva běží z úplně jiného řečiště sem. Ano? Tak to je rozdíl mezi akcesorní a aberantní. Samozřejmě můžeme mít akcesorní aberantní cévu. To znamená, k normální cévě máme navíc ještě tu aberantní. Což nám vlastně nevadí, ale v případě, že máme pouze aberantní cévu, což jsou tady právě tyto případy tady, tak to je pro nás důležité, protože pokud tu aberantní cévu zrušíme, tak daná oblast nemá svoje cévní zásobení. A jak vidíte, mohou to být samostatné větve pro pravý a levý lalok, nebo dokonce celá arteria hepatica communis. Ano, může odstupovat z truncus celiacus, z aorty, anebo z, právě, což je klinicky nejpodstatnější, z arteria mesenterica superior. Takže si ukážeme tady nějaké příklady. Když se díváte na tento obrázek,
Tak mi zkuste říct, co na tomto obrázku vidíte. Ano, zkuste to říct nahlas přes mikrofon, jakou variaci cévní na tomhle obrázku vidíte. Tady máme arteria splenica, tady máme arteria gastrica sinistra, že? Arteria hepatica aberrans z arteria mesenterica superior. Skvělé, přesně tak. A ještě je tady vlastně takováhle spojka, čili je tady ramus hepaticus sinister accessorius. Ano, z arterie gastrica sinistra. Ale popsala jste to nejzásadnější a tady je důležité, abyste si všimli, že právě probíhá céva před hlavou pankreatu, tam, kde vy žádnou takovouhle velkou cévu nebudete očekávat. Děkuju. A teď, když se podíváme na tento obrázek, tak tady máme obdobnou arteria hepatika aberrans i s větvením bez jakéhokoliv ramus accessorius. Ano? Takže tohle opravdu je ta zásadní informace. Tady ale ten rozdíl je takový, že tato céva neběží před pankreatem, ale běží nad pankreatem. Ano? Čili normálně byste ji očekávali probíhat takto. Takže tato pro nás není tak zásadnější při operacích slinivky, ale aby nás to nezmátlo třeba při angiografiích. Takže to jsou dvě možnosti. Odstup pod slinivkou, který jsme viděli tady, anebo odstup nad slinivkou v této oblasti, který vidíme tady. Tak, přesuneme se dále k tlustému střevu, kdy nad tlustem, zásobem tlustého střeva se podílí arteria mesenterica superior i inferior. Než se k tomu dostaneme, pověsme si ještě o arteria mesenterica superior jako takové. Řekli jsme si tedy, že odstupuje úrovni L1, přibližně 1 cm pod odstupem truncus celiacus, běží skrytá za slinivkou, konkrétně za kolon pancreatis, pak se objeví, jak vidíte tady v obrázku, v oblasti incizura pancreatis nad processus uncinatus a pokračuje dál a vstupuje do mezenterie. Ano? Tak, klinicky u nás může zajímat něco, co se jmenuje břišní angína. Ano? Slovo angína znamená bolest. Je to nejčastěji znáte jako angína v krku, což bývá obyčejná tonzilitída, čili zánět krční mandle. Ale angína může být také na srdci, angina pectoris, to znamená bolesti na srdci ze zúžení cév a úplně stejně může být i bolest břicha ze zúžení cév. Je poměrně vzácnější, ale mohou to být kruté bolesti, které se v břiše objevují a málo kdo to dokáže přičíst právě ateroskleróze a zúžení arterie mesenterica superior. Pokud je arteria mesenterica superior náhle uzavřená, to znamená dojde k embolii nebo k trombóze, tak vidíte, že velká plocha toho střeva je najednou ischemická, dojde k velké nekróze a ta smrtnost je obrovská. Další zajímavost je, že arteria mesenterica superior, zejména když bude aterosklerotická, nám může utlačovat konec dvanáctníku při přechodu do lačníku, čili zejména v oblasti pars inferior duodený. Ano. Je to vzácné, ale může se to vyskytovat a anatomicky se to hezky dobře se to demonstruje. Koukneme si za chviličku. Tak, tady vidíte takový hezký stromeček nebo kořenový systém a to je arteria mesenterica superior, její supraselektivní nástřik, čili tady vidíte, jak z dola nám probíhá katetr, její odstup a jednotlivé větve, které nám běží k tenkému střevu a tady nahoře i větve, které nám běží k tračníku. Tady na konci dole vlevo arteria i leukolika. Ano? Takže potom hlavním úkolem pro radiologa je naučit se vlastně vyznat v těchto cévách. Takže arteria i leukolika tady v této oblasti, jak zásobuje cékum a kolon. Ascendens, tak pak tady máme arteria kolika media, jak vydává svoje větvičky tímto směrem. A nakonec i tady vidíte větve, které běží do oblasti arteria kolika sinistra, budou se napojovat na arteria mesenterica inferior. Takže tohle jsou cévy pro
tlusté střevo, cévy pro tenké střevo jsou ty ostatní větve, které tady krásně vytváří arkády. Vidíte třeba tady vytvořené arkády na jejunu a jejich dlouhé arteriole recté potom. Tak to je angiogram arteria mesenterica superior. No a teď tady ten syndrom arteria mesenterica superior, kdy máme právě útlak duodena. Můžete vidět hezky na tomto obrázku, že to duodenum je tady zúžené v dané oblasti. A dojde k tomu, že se nám to duodenum zúží právě útlakem mezi aortou a arteria mesenterica superior. No. Tady potom máte vena cava inferior. Takže útlak mezi oběma cévami vzácně může toto vytvořit. Ano. Vzniká to v případě, že ten úhel odstupu se stane velmi, velmi ostrým a máte nedostatek tuku, který vám pomáhá od sebe ty cévy roztlačovat. Takže to je velmi vzácný syndrom arteria mesenterica superior. Čemu ale můžeme dojít častěji, je útlak arteria mesenterica superior ne na dvanáctník, ale na vena renalis sinistra. Vidíte na tomto obrázku, že vena renalis sinistra je vlastně vpáčená mezi odstup arteria mesenterica superior a aortu. Je to proto, že ledviny ze vývoje vzestupují, no až se nám zarazí vlastně v arteria mesenterica superior, tak jejich vzestup ustává. Ano, pokud dojde k utlačení této žíly, tak jaké by mohly být příznaky? Je tady máte napsáno, je tady napsána intermitentní hematurie. Zkuste mi přeložit, co to je, jestli rozumíte termínu intermitentní hematurie. Jako občasná, nebo ta krev v moči. Tak a můžete prosím nahlas víc, protože nejste dobře slyšet. Jo, krev v moči a intermitentní bude, jakože to, já nevím jak česky, ale bude to čas od času prostě. Přesně tak, čas od času, neboli hezky česky občasná. Ano, občasná krev v moči, to proto, že nám bude docházet ke stáze krve v ledvině, ledvina bude roztlačovaná tou krví a tím pádem bude porušovaný parenchym. Samozřejmě se rozvinou kolaterály, které budou hezky vidět, jako jsou vidět tady na tomto obrázku, kde vidíte, že ta krev teče jinudy. A co je důležité, na levé straně se nám může vytvořit varikokela. Ano? My hezky vidíme tu varikokelu tady na tomto obrázku. Znamená to, že vena testikuláris levostranná ústí do vena renalis, co jsme si říkali, a její bude zhoršený odtok, čili se nám budou rozšiřovat postupně cévy na této oblasti a může se nám nakonec vytvořit vlastně i bolestivost ve varleti a otoky dané oblasti. Ano? Takže tomu se říká syndrom louskáčku, protože to má připomínat louskáček na ořechy, který vlastně stlačí levou ledvinovou žílu mezi horní okružní tepnu a srdečnici. Tak, jak to budeme řešit? Řešíme to vždycky takovým způsobem obecným, když máme někde zúženou cévu, dáme dovnitř kovový stent. Ano, tady hezky vidíte, normálně průchozí levou ledvinovou žílu. Tak, arteria mesenterica inferior pro zadní střevo je mnohem slabší, vystupuje v úrovni L3 a její uzávěr nevede k tak dramatickým okolnostem, to znamená, není, ta smrtnost je jenom v jednotkách procent. Tady vidíte hezký její nástřik, opět je vidět katetr, který přichází a supraselektivně vstupuje do cévy a my potom vidíme, jak vydává arteria kolika sinistra a vidíme, že ten nástřik pokračuje i do řečiště arteria kolika media tímto způsobem, takže tady je kolika sinistra. Pak vidíme arterie sigmoide, kterých je obvykle více. No a dále v ose pokračuje arteria rectalis superior, ano. Tam, kde nám přejde přes linea terminalis, tak od té doby nazýváme potom tuto cévu arteria rectalis superior. Takže to jsou větve arteria mesenterica inferior.
A tlusté střevo je tedy zásobeno s obou dvou. Už jsme si tedy řekli, s arteriem mesenterica inferior máme arterie kolika sinistra pro sestupný tračník, arterie sigmoidea pro osovitý tračník. A s arteria mesenterica superior máme arterie kolika media pro příčný tračník, kolika dextra pro vzestupný tračník. Mohou tady být samozřejmě nějaké další přídatné cévy, které v dané oblasti běží. No a pro ileocekální přechod arteria ileokolika, která má 5 větví, už zmiňovaný ramus ilealis pro terminální ileum, arteria appendicularis pro červovitý přívěsek, ramus colicus pro začátek vzestupného tračníku a nejširší část je zásobena dvěma samostatnými cévami, přední a zadní stěně, arterie cecalis anterior posterior pro slepé střevo. Tak všechny tyto větve a jejich koncové úseky jsou propojeny a vytváří se tady opět nějaký kanál o různém průsvitu v různých oblastech, který popsal Hamilton Drummond, řekněme před 100 lety, a nazval to arteria marginalis coli. A nám podobně jako Dwightova paralelní tepna zabezpečuje propojení těch jednotlivých částí. Nicméně to propojení může být v některých částech zeslabené. Zeslabené bývá právě při přechodu středního a zadního střeva, to znamená u flexura coli sinistra. A protože to tu může být někdy zeslabené, tak vlastně bylo popsána anastomaza mezi oběma řečišti už ke konci 18. století baronem von Hallerem, proto anastomosis magna Halleri. Podobnou oblast popsal, i když ne úplně přesně, Jean Riolan na konci 16. století. Jean Riolan se proslavil korespondencí s Williamem Harveym o tom, jestli opravdu je nebo není srdeční cirkulace, jestli existuje malý velký oběh. Kdy William Harvey tvrdil, že existuje, a Jean Riolan tvrdil, že ne, a velmi, velmi ostře si o tom navzájem vyměňovali dopisy. Nicméně Jean Riolan, i přesto, že měl na toto dnes už nesprávný názor, tak velmi dobře popsal cévní zásobení střeva a popsal i anastomozy v dané oblasti. Takže proto tyto dva termíny se často používají jako synonymum, i když byste zjistili, že to, co Riolan opravdu původně popsal, úplně přesně té Hallerově anastomoze neodpovídá, můžete dneska v klinice najít ty termíny jako synonymum. Kde nacházíme tu danou oblast? Tak arteria marginalis coli neboli Drummondova céva je systém těchto oblouků mezi jednotlivými větvemi z arterie mesenterica superior inferior, čili tvoří takový kanál o různém průsvitu. A jedna část toho kanálu právě tady se nazývá anastomosis magna Halleri nebo Riolanův oblouk. A právě toto místo, stejně jako oblast terminálního ilea, jsou místa, kde může propojení tohoto kanálu být zeslabené nebo výjimečně chybět. Je to důležité u malých dětí, u kterých se ty cévy teprve vyvíjejí, takže u malých dětí do roka, řekněme do půl roku, může dojít k výrazné nekrotizující kolitidě s porušení toho cévního zásobení. A u starých lidí, u kterých už je potom silnější ateroskleróza, a potom ty anastomozy, které budou slabé, nebudou dostačovat. Ano? Takže v těchto dvou místech jsou právě taková kritická, jsou to dvě kritická místa, kde může dojít častěji k nějakým lézím při porušení cévního zásobení. U malých dětí, u novorozenců, kojenců a u starých lidí. Na tomto obrázku na ultrazvuku vidíte aortu, z ní odstupovat arterie mesenterica inferior a před ní probíhat tuto cévu, a to je vena mesenterica inferior. Ano? Tak to jenom pro představu, že i hluboce uložené cévy můžeme ultrazvukem vyšetřit. Tak, tím jsme probrali břišní orgány, jejich cévní zásobení. Máte-li dotazy? Nemáte-li dotazy, tak si dáme přestávku do 11.50. Na aorta abdominalis v úrovni L4 navazuje arteria iliaca communis. Jak poměrně krátká, široká, míří laterálně a dolů a v úrovni štěrbiny křížokyčelního kloubu se nám rozdělí na arterie iliaca externa, arterie iliaca interna. Česky
jim říkáme pánevní tepny. Ano, čili společná vnější a vnitřní pánevní tepna. Vidíte na obrázku, jak je umístěná. Probíhá na mediální straně musculus psoas major a podbíhá nám močovod. Ano, víme, že vpravo vlevo je ten močovod trošičku posunutý vůči arteria iliaca communis nebo arteria iliaca externa, ale důležité, že močovod podbíhá. Ano, nemá tedy žádné vedlejší větve. Můžeme najít maličké drobné větvičky pro okolní tuk a mízní uzliny, takzvané rámy retroperitonales. Tak. Má se důležité, že arteria iliaca externa dále probíhá jen danou oblastí na končetinu. Arteria iliaca interna je potom tepna, která zásobuje celou malou pánev s výjimkou orgánu, který jsem sestoupil. Takže otázka pro vás, který orgán jsem sestoupil a proto není zásobován z arteria iliaca interna? Varle? Varle není v malé pánvi. Varle je umístěno v šourku, proto ho arteria iliaca interna nezásobuje, ale v malé pánvi je to vaječník. Ano, vaječník, tam jsem sestoupil. A samozřejmě nesmíme zapomenout na konečník, kdy většina konečníků je zásobována z arteria mesenterica inferior. Takže toto jsou dva orgány, které arteria iliaca interna nezásobuje. Tak, co vidíme na tomto obrázku? Vidíme tady v oblasti arteria iliaca externa, kde toto je communis, toto je externa, protože na ní nejsou žádné větve, a toto je arteria iliaca interna, protože tady nějaké větve jsou, tak je tu transplantována ledvina. Ano, už víme, že ledvinu, když transplantujeme, tak dáváme do kyčelní jámy. Takže tady potom vidíte, jak vypadá transplantovaná ledvina a její cévní zásobení napojené na arteria iliaca externa. Takže co bychom měli vidět arteria iliaca externa? Od toho křížokyčelního skloubení probíhá až do lacuna vasorum. Cestou nevydává žádné větve až na konci dvě. Ano? A to je arteria circumflexe ilium profunda, kterou můžeme na obrázku potom vidět, jak obíhá, odbočuje tady stranou. Ano? A běží nám po okraji pánve, tady, skrytá vlastně pod úponem svalů na krysta iliaka a tato cela nám potom bude zásobovat přilehlé části svalu. Může fungovat samozřejmě jako kolaterál. Ve chvíli, kdy se arteria iliaca communis nebo externa uzavře, tak ona, protože je napojená na další větve, a to jednak na arteria iliolumbalis, což je větev z arteria iliaca interna, ano, iliolumbalis, anebo potom na arteria lumbalis, tak může fungovat jako dobrá kolaterála, čili arteria circumflexa ilium profunda. No a druhá cévka, která nás zajímá, je tady, a to je arteria epigastrica inferior, o které promluvíme více. Takže to jsou dvě větve, které se nacházejí úplně na konci arteria iliaca externa těsně před vstupem do lacuna vasorum. Tak, arteria epigastrica inferior. Běží nám dozadu a zezadu vstupuje do musculus rectus abdominis. Ano, víme, že je hranicí společně s ligamentum interfoveolare mezi fossa inguinalis medialis a lateralis, čili mezi trigonum inguinale a annulus inguinalis profundus. Tak, jaké má větve? Tak má tenkou větev, která nám zásobuje oblast symfysis pubica a ramus superior ossis pubis, čili jakýsi ramus pubicus tenký. Ano. Pak vydává větev do tříselného kanálu. Pomůže arteria cremasterica pro stejnojmenný sval, ženy arteria ligamenti teretis uterý pro stejnojmenný vaz. Tyto cévy nemají větší klinický význam má potom žíla u ženy. Ano. Vena ligamenti teretis uterý potom u ženy je důležitou žilní spojkou mezi žílami pánve a žílami vnějších pohlavních orgánů a může tudy tékat krev při varixech třeba.
Tak, potom, když vstoupí do svalu, dělí se na ramus medialis a lateralis, což je pro nás důležité proto, že odebíráme z tohoto svalu svalově kožní, případně z kůže nad nimi jen kožní laloky. Ano? Takže vy si ultrazvukem najdete takzvané kožní perforátory, to znamená cévy, které nám procházejí z větví arteria epigastrica inferior skrz sval do podkoží a zásobují kůži. Namalujete si ten lalok fixou na pacienta a potom už ho můžete snadno odebrat i s tou zdrojovou cévou a někam ho přenést. No. Té cévě se je klinická kladka pro tu cévu je DIEP. Ano, nebo když slyšíte DEEP, Inferior Epigastric Perforator. Ano. A v češtině slovo hluboká nepoužíváme, ale v angličtině ten termín se často vyskytuje. Ano. Tak. No a ještě pro nás potom bude zajímavé, že arteria epigastrica inferior nám vytváří corona mortis, o které za chviličku promluvím. Takže velmi důležitá céva, jak pro chirurgii tříselného kanálu, tak pro rekonstrukční a plastickou chirurgii. No a směrem kraniálním nám potom bude anastomozovat arteria epigastrica superior. Ano, takže tady na obrázku vidíte jednak anastomozy uvnitř svalu, jednak rozdělení na mediální a laterální větev, kdy tady vidíte mediální a laterální. No a pak z těch větví samozřejmě odcházejí perforátory. Důležité toto propojení bude i pro žíly, protože potom vidíte, že je tady jak pro tepny, tak pro žíly důležitá anastomóza mezi arteria subklávia a arteria iliaca externa. Ano? Takže další možnost vytvoření kolaterálního řečiště, jak tepeného, tak žilního. Takže to je arteria iliaca externa a tady máme velmi zajímavý klinický případ. Máte tady pacienta, kterému byla transplantována ledvina, takže tady vidíte ledvinu s její ledvinou stopkou a dále jí byl transplantována slinivka. Ta slinivka se ale odhojila, takže tady máme potom pahýl po té odhojené transplantaci slinivky. A pak tady máme místo druhé transplantované slinivky, ano, která se nám nachází někde v těchto oblastech. V tomto obrázku právě slinivka ani střevo není dobře vidět a máte tady přibližně takto značeno místo, kde by to střevo bylo. A vidíte celou komplexní situaci, kdy já tady naznačím, jak probíhá arteria iliaca externá a arteria iliaca interná. Ano. A cévy, které jsou tady transplantovány, potom vidíte zde. A vidíte, že jsou to cévy pro slinivku. A to jsou větve z arteria splenica. A samozřejmě větve pro slinivku vycházejí z arteria mesenterica superior. Takže tady máme i transplantovanou arteria mesenterica superior. Čili pak vidíte, že celá ta situace je poměrně složitá pro odhalení a je důležité tedy vidět, že když chcete transplantovat slinivku, tak musíte vzít všechny cévy, které tu slinivku zásobují. Jak arteria splenica, její rámy pankreatici, tak arteria mesenterica superior a z ní arteria pancreatico duodenalis inferior. Tak potom záleží, jestli se transplantuje ta slinivka celá, jestli i arteria pancreatico duodenalis superior. Ano? Takže poměrně složitá situace pro orientaci v dané oblasti. Tak. Poměrně složitá situace pro orientaci v normální dané oblasti jsou větve z arterie iliaca interna. Ano. Máme tady takové jednoduché schéma, která nám ukazuje, jaké větve máme. Když se na to schéma podíváme, tak si na něm potom můžeme ukázat pár důležitých větví. Já se napřed ještě podívám na arterie iliaca interna jako celek. Tak, důležité, že nám tedy zásobuje téměř celou malou pánev, kromě už jsme si řekli vaječníků, maličké části vejcovodu a velké části
konečníku. Do roku 1935 si říkal arterie hypogastrika, protože se nachází v hypogastriu. Tento termín vy můžete pořád ještě slyšet na gynekologiích. Ano? Takže arterie hypogastrika rovná se arterie iliaka interna. Má poměrně krátký kmen a brzy se rozdělí na dvě větve, na dorzální a ventrální kmen, což je pro nás potom důležité klinicky. Dorzální kmen je tady a vydává tři větve. Je to arterie sacra, arterie iliolumbalis jako první větev, arterie sacrales laterales, ty většinou bývají dvě, pak se rozdělí ještě na další dvě, a arteria glutea superior. To jsou čtyři větve, které tady můžete i v tom obrázku vidět. No, arterie sacrales laterales jsou tady. Arteria glutea superior tady. Arterie iliolumbalis je tady. Takže tyto většinou odstupují ze svého vlastního kmene. Všechny ostatní cévy odstupují z ventrálního kmene. No a pro nás to může být důležité v situaci, že máte nestišitelné poporodní krvácení. Co se udělá, máte-li nestišitelné poporodní krvácení? Pokud selžou všechny metody konzervativní, to znamená, že se snažíte tomu zabránit dodáním další krve a srážecích faktorů, tak nezbývá než chirurgické řešení. Buď odstranění tělohy jako takové, ale jestliže ta žena opravdu silně krvácí, tak musíte přistoupit k razantnímu řešení, a to je podvázání arteria iliaka interna. No a kde ji teď podvázat? Tak buď tím můžete podvázat jako celek tady, ale tam je nebezpečí, že kromě malé pánve nám také zásobuje hýždě. A u pacientek, u kterých se toto provede, může dojít takzvaným gluteálním klaudikacím. Čili pacientka, která má oboustranně podvázaná arteria iliaka interna, tak při chůzi může mít nedostatek krve v hýžďových svalech a projeví se to velkou bolestí v těchto svalech. Takže je možnost podvázat až ten ventrální kmen tady. Ano. A tak se určitě ptáte, jak jsou zásobeny ostatní orgány. Jsou zásobeny potom kolaterálami právě přes arterie gluté, přes arterie pudendae externé, přes arteria sacralis mediana. No, takže ku podivu všechny ty orgány mají dostatek cévního zásobení. Přes arteria mesenterica inferior pro konečník. Ale ty hýždové svaly, které jsou velké, tak pro ty by to nestačilo při tom vysokém podvazu. Ano. Tak proto je třeba znát ten přední a zadní kmen. Tak a teď my větve dělíme na parietální a viscerální. Ano. Parietální větve byste všechny vlastně měli znát z pitevny. Tak, když to vezmu od zdola, arteria glutea inferior vstupuje do foramen infraperiforme a zásobuje zejména musculus gluteus maximus. Vydává i větvičku, která běží spolu s nervus ischiadicus, arteria comitans nervi ischiadici. Pro nás klinicky je pak spíše důležitá její doprovodná žíla, ano, která se může rozšiřovat zase u varixu. Arteria glutea superior, která je teda větví z zadního kmene, prochází přes foramen supraperiforme, zásobuje zejména musculus gluteus medius minimus a rozděluje se na dvě větve, ramus superficialis profundus, a tyhle větve jsou pro nás důležité při ortopedických operacích. Ano, kdy přistupujete ke kyčelním kloubům, musíte si dát pozor, abyste tyto větve neporanili a nespůsobili velké krvácení do operační rány. Takže arteria glutea superior a její dvě větve. Arterie sacrales laterales, také ze zadního kmene. Celkově jsou čtyři. Ano, máme horní a dolní a ty se vždy ještě rozdělí, aby nám vstoupily do foramina sacralia anteriora. Víme, že ty máme čtyři páry. Tak, zásobují nám křížovou kost, zásobují samozřejmě cauda equina uvnitř křížové kosti a dokonce procházejí přes foramina sacralia posteriora až dozadu a zásobují hluboké zádové svaly v oblasti křížové. Ano? Takže důležité, že mají rámy spinales a pak mají i nějaké rámy musculares. Tak. Arteria iliolumbalis. Arteria iliolumbalis je první céva, tady odstupuje zde, vrací se zpátky a má dvě větve. Ramus lumbalis do oblasti musculus psoas major, ramus iliacus, který nám běží napříč přes fosa iliaka a hezky napitevně bývá vidět, a také ramus spinalis, který vstupuje
do oblasti dolní bederní páteře a zásobuje opět kauda equina. Ano. Takže tyto cévy, jak vidíte, zásobují nejenom svaly, kosti, ale také kauda equina a přes arteriota inferior, arteria communis nervi, ischiadicí také třeba sedací nerv. A poslední a největší větví, nebo nejzajímavější větví, nebo nejsložitější arteria obturatoria, první větev, ano. My se na ní podíváme dále. A vidíme tady arteria obturatoria jako taková, je samozřejmě větví z ventrálního kmene. Bývá druhou větví obvykle, takže když se podíváme jenom na tento obrázek, tak první větví z ventrálního kmene je tato, což je arterie umbilicalis. A druhá větev, tato je arteria obturatoria. No. Takže co se týče větvení, je to obvykle druhá větev. Dobře se najde, protože běží při stěně. No. A běží, co se týče chirurgie, schována pod nervem. No. Takže když potom se vlastně díváme na vstup struktur do canalis obturatorius, jsme tady. Tak, nahoře je nerv, pod ním je tepna a není tu nakreslená žíla, která je nejkaudálněji, ano. Žíla probíhá tady nejkaudálněji v tom nervově celním svazku. Proč je to pro nás důležité? Jelikož tady nacházíme mízní uzliny, nodi lymphoidei obturatorii, ano, které patří do skupiny iliací interní. A když je odstraňujete, tak si musíte dát pozor zejména na ten nerv, ano. Čili nerv je tady nejblíže k mízním uzlinám. Teprve potom je tepna a pak žíla. Tak jaké vydává větve? Tak první větev, kterou tady vidíte, je tady tato. To je takzvaný ramus pubicus. Stejně tak, arteria epigastrica inferior tady vydává nějaký ramus pubicus. Tak v některých knihách se píše, že propojení větví z ramus pubicus se nazývá corona mortis. Ano, není to pravda. Co je corona mortis? Corona mortis je situace, kterou vidíme tady. Ano. Corona mortis je situace, kdy přes okraj pánve, v tomto případě přes pectenosis pubis, přebíhá céva, která vstupuje do canalis obturatorius. Ano. Jak tuto cévu nazveme? Tuto cévu nazveme arteria obturatoria aberrans. Když se podíváme na tento obrázek, tady máme pěkně ty rámy pubicí naznačené, ale ve chvíli, kdy arteria obturatoria tady nebude a z arteria epigastrica inferior poběží céva, která nám takhle tady vstoupí do canalis obturatorius a tato céva poběží přes pectenosis pubis, tak to potom nazveme arteria obturatoria. A protože má jiné zdrojové řečiště, a to je arteria epigastrica inferior aberrans. Ano? A toto můžeme najít ve více jak 20% případů. Takže arteria obturatoria aberrans, která běží přes pectenosis pubis, se nachází asi v 20% případů. Je pro nás důležitá klinicky, protože nás může zajímat při operacích kýl nebo při zavádění obturátorové pásky, při inkontinencích a tak dále. Ano. Dříve ta céva mohla být i poraněna při nějakých kriminálních potratech nebo při těžkých porodech a pak následovalo vykrvácení. Ano. Proto se tomu také dříve říkalo brána smrti corona mortis. Tak, ta vlastní arterie obturatoria potom, když proběhne skrz canalis obturatorius, vydává ramus acetabularis, to znamená zásobuje nám acetabulum, podílí se tedy na zásobení horní části kyčelního chloubu, a pak vydává stejně jako nerus obturatorius ramus anterior posterior pro mediální skupinu svalů stehna. Tak, tolik k arteria obturatoria, která jinak žádné zásadní větve v pánvi nemá. A co vidíme na tomto obrázku? Takže na tomto obrázku vidíme nerus obturatorius, tady, jak mizí v kanále. Ano, čili na obrázku vlevo je nahoře a vpravo je dole. Pak tady vidíme
arteria obturatoria, klasická arteria obturatoria, jak vám tady běží. Tady by byla vidět arteria umbilicalis, ano? A toto je arteria obturatoria. Ale my tady vidíme i arteria obturatoria, která nám přebíhá přes pectenosis pubis a větví se z arteria epigastrica inferior. Co to je epigastrica inferior? Čili my tady máme nejenom normální arteria obturatoria, ale ještě jednu přídatnou, čili je to arteria obturatoria accessoria. Ale protože odstupuje z jiného začátku, tak je to ještě arteria obturatoria accessoria aberrans. Pozor na to. Ano. Máme dvě arterie obturatorie. Tato, protože běží přes ten pekten, který si tady můžeme naznačit, že probíhá nějak tímto způsobem. Tak je to aberantní arterie obturatorie, ale protože jsou dvě, tak je to arterie obturatorie accessoria aberrans. A to se nachází v necelých 3% případů. Tak, tolik k názvu sloví. No a pak si všimněte tady této velké žíly. Vena obturatoria je tady. No, toto je vena obturatoria. No a tady máme nějakou přídatnou. A opět je to vena obturatoria accessoria aberrans. A vidíte, že nám ústí tady do vena iliaca externa. A toto uspořádání můžeme najít v více jak 50% případů. Toto je extrémně silná žila, která má téměř centimetr. Ano? A její poranění zase může způsobit zásadní krvácení. Třeba v případě, že operujete v dané oblasti endoskopicky, máte tam kapnoperitoneum, no a když zrušíte to kapnoperitoneum, klesne vám tlak, tak krvácení z těchto žil se najednou může vlastně po operaci objevit. Tak a kromě této velké, tady máme ještě takovou tu maličkou přídatnou. Ano? Další vena obturatoria aberrans accessoria, sekunda, slaboučka. Takže vidíte, že někdy ta situace může být opravdu komplikovaná v dané oblasti. Tak, to byly parietální větves arterie iliaca interna. A viscerální, ty se pamatují dobře podle orgánů. Takže když půjdeme jednoduše, orgány, které už známe, arteria uterina je velmi jednoduchá, tepná, bez nějakých vedlejších větví, která přiběhne k děloze a podél dělohy se vlní směrem vzhůru. Nakonec se rozpadá na ramus ovaricus pro ovariální arkádu a zásobení vaječníku, ramus tubarius pro vejcovod a vydává ještě také ramus vaginalis, no, pro horní část dělohy. Pro horní část pochvy. Důležitý je vztah k močovodu, říkáme, voda teče pod mostem, čili močovod dorzálně od artérie. Tak, další orgán, který v dané oblasti nacházíme, je pochva. Pochva bývá zásobována z arteria vaginalis, ale to nám nestačí pro tu pochvu, protože to svalová trubice, takže dostává více větví a dostává právě ramus vaginalis arteria uterine, rami vaginalis arteria rectalis media a rami vaginalis is arteria pudenda interna do oblasti vestibulum vaginae. Takže i tady jsou nějaké rami vaginalis. Ano? Takže nakonec máme 4 zdroje cévního zásobení pro pochvu. Tak jednodušší je to s močovým měchýřem. Arteria vesicalis inferior, velká céva, která přichází z dola k močovému měchýři a u muže vydává i rámy prostaticí. Pozor, rámy prostaticí také přicházejí z arteria rectalis media. Horní plocha je zásobena z arteria vesicalis superiores. Jsou tady, to znamená koncové větve z arteria umbilicalis u dospělého člověka. Ano, víme, že arteria umbilicalis potom dál už je změněná v chorda arteria umbilicalis. U muže také arteria ductus deferentis často vybíhá z arteria umbilicalis. My to můžeme vidět asi tady. Ano, arteria ductus deferentis. Tak,
Další větví arteria rectalis media. U arteria rectalis media víme, že sice přistupuje ke konečníku, ale končí v jeho adventici a zásobuje zejména orgány, které se nacházejí kolem. To znamená prostata u muže, pochva u ženy, svaly pánevního dna. Pro konečník je důležitá spíše vena rectalis media, pro potom žilní odtok a pro vznik portokaválních anastomoz. A poslední větví, která je taková smíšená, čili je jak viscerální, tak parietální, ale více viscerální arteria pudenda interna, která malou pánev opouští a pak se nám dostala do fossa ischioanalis. Čili 6 větví, které už svým způsobem všechny znáte. Když se teď podíváme na arteria umbilicalis, tak u ní je tedy podstatné, že je to první větev z ventrálního kmene, že zásobuje močový měchýr s hora malými větvičkami a že zásobuje chalmovod. No a většina této cévy nám zaniká a zůstává nám z ní tady chorda arterie umbilicalis, neboli ligamentum umbilicale laterale, které vyzdvihuje plica umbilicalis medialis. Ano? Až směrem k pupku. Takže to bychom měli vidět, to arteria umbilicalis. Samozřejmě je důležitá při operaci kýly, protože nám z mediální strany ohraničuje fossa inguinalis medialis a z laterální strany fossa supravesicalis. Tak, tolik arteria umbilicalis. Tady jenom obrázek na arteria ovarika, jak probíhá ventrálně močovodu, vydává ramus vaginalis, vlní se nahoru podél hrany dělohy, vlní se proto, že jak se děloha zvětšuje během těhotenství, tak se i daná céva musí natáhnout. No a potom končí jako ramus ovaricus, ramus tubarius a tady arteria ligamenti teretis uteri. Arteria ligamenti teretis uteri se nám tady navazuje na stejnojmennou větvičku z arteria epigastrica inferior. Ano, takže máme dvě stejnojmenné větve, které se potkávají a anastomozují spolu a jak jsem říkal, jsou důležité zejména jejich žilní doprovod. Tak, tady máme vlastní arteria vaginalis a nezapomeňme, že pochva je tedy ještě zásobena z arteria rectalis media a v dolní části z arteria pudenda interna. Takže vidíte rozdíl mezi cévním zásobením pochvy, která má cévy, které přicházejí postupně v jednotlivých úrovních a dělohy, která má jednu zdrojovou cévu. Tak a teď řekněme nejsložitější z těchto cév a to je vnitřní ohnební tepna neboli arteria pudenda interna. To je koncová větev spolu s arteria glutea inferior, dvě koncové větve z ventrálního kmene arteria iliaca interna při prostupu skrz foramen frapiriforme. Tudy se tedy dostane ven z malé pánve a obtočí spína ischiadica a ihned vstupuje do foramen ischiadicum minus spolu s nervus pudendus a běží ve fossa ischio analis při laterální stěně při musculus obturatorius v canalis pudendalis neboli olkokově kanálu. Tak, co nám zásobuje? Zásobuje nám canalis analis jako arteria rectalis inferior a u žen vydává rámy vaginales právě do oblasti vestibulum vagina. To je směrem mediální. Dále ventrálně mediálně vydává arteria perinealis pro zásobení korpus perineale, čili toho vazivového podkladu hráze, která se nachází mezi zadní stěnou pochvy a přední stěnou konečníku. Tak dále vydává rámy labiales posteriores u žen, rámy scrotales posteriores u mužů, ano, pro zadní část vestibulum vagíne a u mužů pro zadní část šourku. No a potom vstupuje do vnějších pohlavních orgánů, čili vydává, když to vezmeme u muže, arteria profunda penis, u ženy arteria profunda
klitoridis, pardon, to je chyba, tady má být napsáno klitoridis. Čili céva, která zásobuje topořivá tělesa, corpora cavernosa, ano. Corpus spongiosum u muže zásobuje arteria uretralis. Bulbus penis, to znamená tu centrální část corpus spongiosum, zásobuje arteria bulbí penis, a protože oblasti bulbus penis odpovídá bulbus vestibulí u ženy, tak tady je arteria bulbí vestibulí. A samozřejmě po hřbetu probíhá arteria dorsalis penis, stejně tak tenoučka u ženy arteria dorsalis clitoridis. Ano? Takže tady máme takto vlastně čtyři větve pro pohlavní úd. A tím pádem ani to studium není tak obtížné. Takže když se podíváme na nějaký obrázek, tak vidíme arteria pudenda interna, nebo si můžeme ukázat všechny cévy, které tady vidíme. Arteria iliolumbalis, tato, která stoupá nahoru jako první větev z dorzálního kmene. Druhá větev z dorzálního kmene, arteria sacralis laterales. Vidíte, jak pěkně vstupují do jednotlivých foramina. Foramina sacralia anteriora. A tady si všimněte, jak přibíhá z aorty arteria sacralis mediana. Tak naopak konec dorzálního kmene je arteria glutea superior do foramen supraperiforme. Ano. Tak vidíte to bílé, co tady vystupuje, jsou vlákna plexus sacralis. Tak a teď větve dopředu. Arteria umbilicalis je tato, která tady pak pokračuje jako chorda a vydává větve pro močový měchýř. To znamená, hned vedle budeme mít i větve pro močový měchýř, arteria vesicalis inferior. Tak pak tady máme uříznutou arteria uterina arteria vaginalis v této oblasti, takže uterina vaginalis. Tady na začátku jsem přeskočil arteria obturatoria a vy hezky vidíte, jak běží pod nervem. A tady máme dokonce vytvořenou arteria obturatoria accessoria aberrans a napojení na arteria epigastrica inferior, tady v tomto místě. Tady máme arteria circumflexa ilium profunda, ano, jak běží vlastně podél tříselného vazu. Tak a zbyly nám dvě koncové větve, arteria glutea inferior a arteria pudenda interna, obě dvě vstupují do foramen infrapiriforme. Tady vidíme, jak se nám arteria pudenda interna obtočí kolem spíne ischiadica, na níž se upíná ligamentum sacrospinale a my tady vidíme zobrazený musculus ischiococcygeus, který pokrývá horní plochu ligamentum sacrospinale. No a arteria pudenda interna pokračuje v fosa ischionalis v olkokově kanálu dopředu. Tak, to je arteria pudenda interna. Nezapomeňme na cévní zásobení konečníku, kdy právě z arteria pudenda interna tady hezky vidíme arteria rectalis inferior pro canalis analis a pánevní dno. Tady potom arteria rectalis media, která zásobuje tedy pánevní dno zhora a přispívá do zásobení adventicie konečníku. A většina konečníku je samozřejmě zásobována z arteria rectalis superior. Tak, to by byl konečník. A čeká nás dolní končetina. Pokud nemáte dotazy k pánvi, ty cévy pánve jsou poměrně obtížně demonstrovatelné na pitevně, protože běží jedna vedle druhé a daná oblast se špatně pitvá a pak i špatně operuje, takže doporučuji se jim hodně věnovat teoreticky, abyste pak snadno na té pitevně dokázali od sebe odlišit. Tak, nemáte-li dotazy, tak zbývají tepny dolní končetiny. Obdobně jako na tepnách horní končetiny máme jeden kmen na stehně a potom
dva hlavní kmeny na Merci. Na tom Merci se nám k tomu přidává ještě arteria fibularis jako třetí kmen, který vlastně odpovídá arterie interosa communis v rámci horní končetiny, ale na té dolní končetině to má velký klinický význam a proto se často mluví o třech tepnách. A pokud jsou všechny tři postiženy aterosklerózou, tak se třeba řekne nemoc tří tepen na dolní končetině. Ano? Takže tam prosím arterie fibularis, ač nesahá až na nohu, považujeme za důležitý kmen, který vytváří kolaterální řečiště. No a pak se nám vytváří oblouky. Všem ty oblouky jsou uspořádány tak, že máme jeden oblouk, obvykle jeden oblouk v chodidle a na hřbetu nohy se sice ten oblouk maluje, ale ne vždy, nebo téměř vždy ten oblouk není úplně vytvořen, takže mu ani oblouk neříkáme. Tak, začneme při prostupu skrz lakuna vazorum, kde tepna, a což je důležité, prostupuje mediálně od žíly, čili arteria femoralis mediálně od vena femoralis communis. A dostaneme se do trigonum femorale. No a zde je arteria femoralis přístupná. Za prvé měření tepu, za druhé stlačení při krvácení, čili tlakový bod. A tím pádem je přístupná i ultrazvukovému vyšetření a je přístupná i tomu, abyste do ní něco zavedli. Čili chceme-li v rámci CF něco provádět, máme několik přístupových míst. Úplně prvním přístupovým místem, které bylo používáno, je právě arteria femoralis, která je tady poměrně široká 8 mm až 1 cm. Dalším přístupovým místem je arterie radialis, dalšími by mohly být třeba arterie ulnaris nebo arterie brachialis. V dnešní době, pokud provádíte katetrizaci na srdci, tak prvním místem volby je přístup přes arterie radialis. Pokud potřebujete zavést něco většího, musíte přes arterie femoralis, takže důležité katetrizační místo. Bohužel celá břišní aorta a systém arterie iliace a arterie femoralis trpí aterosklerózou. Proč? Protože jste si všimli, že u břišní aorty odstupují poměrně silné cévy různým směrem. Takže najednou dochází k turbulentnímu proudění. Navíc, když aorta přijde na svůj konec a narazí a vlastně se takhle rozvidlí, takže to turbulentní proudění tady dále pokračuje, protože tady velké zalomení. Ano? A opět odstupuje arterie iliaka interna, vydává nám to tady další větev, takže to turbulentní proudění v dané oblasti vzniká, čili břišní aorta, arterie iliace a začátek arterie femoralis bývá nejčastěji postižený aterosklerotickým procesem. Takže může dojít třeba i k úplnému uzávěru těchto oblastí a vzniká kolaterální řečiště. Když je nedostatečné, je třeba vytvořit bypassy v daných oblastech. Ano, a ty bypassy buď můžete použít třeba vena saphena magna, čili použijete žílu ve svém místě a jenom na začátku a na konci, kde potřebujete tu cévu, napojíte na arteria femoralis, čili použijete takzvaný bypass in situ ve svém místě. No a nebo musíte použít nějaký heterologní, to znamená dáte umělé přemostění, které ale samozřejmě častěji podléhá infekcím nebo uzávěrům. Tak, topograficky jsme si tady řekli lacuna vasorum, trigonum femorale a nakonec nám stehno opouští v canalis adductorius a proniká na zadní stranu končetiny do fossa poplita, viatus adductorius. Chirurgicky můžeme rozdělit na tři části. První část je ta hmatná část trigonum femorale, druhá část je potom kaudálně v trigonum femorale, kdy je skrytá pod musculus sartorius, takže již není hmatná, takže tomu říkáme subsartoriální úsek. No a třetí úsek je samozřejmě nejskrytější a to je uvnitř canalis adductorius. Takže na obrázku, abychom viděli, o čem jsme mluvili, tady vidíme uspořádání, to znamená mediálně žíla, laterálně tepna a nejvíc laterálně nervus femoralis, který už tedy přichází přes lacuna musculorum. Nacházíme se v oblasti trigonum femorale a jeho začátku fossa iliopectinae a to je právě místo, kde je ta tepna hmatná. Pak probíhá dále a ve všech těch obrázcích tady nám chybí musculus sartorius. Ano? Takže musculus sartorius by nám to takhle pěkně přikryl, takže bychom měli tu subsartoriální část. No a nakonec nám proběhne dovnitř do anterova kanálu, který vidíme tady, nebo tady. Ano, jak ho kryje zepředu membrána vasto adductoria. Tak, to je průběh.
Často klinici této tepně říkají arteria femoralis superficialis. Proč? Protože první větví z arteria femoralis je arteria profunda femoris do hloubky. Ano, to vidíme tady. A když na jedné straně máme profunda femoris, tak tomu úseku arterie femoralis od tohoto větvení říkají chirurgové arterie femoralis superficialis. Proč tomu tak neříkají anatomové? Protože když řeknete arterie femoralis superficialis, máte pocit, že ta cév se nachází v povrchovém kompartmentu. Což ale není pravda, protože z hlediska flebologie máme povrchové žíly, což je vena saphena magna, parva, jejich přítoky, a hluboké žíly, což je právě vena femoralis, vena profunda femoris a podobně. Proto prosím termín arteria femoralis superficialis nepoužívejte, protože je nesprávný, ačkoliv ho chirurgové, cévní chirurgové používají. Tak jaké větve máme? Z arteria femoralis máme 5 větví. Když si podíváme na obrázek, že ty větve už znáte z pitevny, ale můžeme si zopakovat. Máme 5 větví z arteria femoralis, kdy 4 nacházíme tady proximálně a jednu potom distálně. Tak jaké jsou to větve? Arteria epigastrica superficialis je první, ano, odstupuje, a když si zase budeme malovat nějaký obrázek, tak nám odstupuje tímto způsobem nahoru a běží do hypogastria, ano. Je ten název zvláštní, stejně jako arterie epigastrica inferior. Obě dvě ty cévy nacházíme v hypogastriu a nazýváme arterie epigastrica. A protože je to céva, která běží v podkoží, je poměrně silná a stoupá poměrně vysoko, tak využíváme tuto cévu také jako cévu pro rekonstrukční chirurgii, ale pouze pro kožní laloky. Na rozdíl od arterie epigastrica inferior, kterou můžete využít jak pro kožní, tak pro svalově kožní laloky. Tak. Pak máme arterie circumflexa ilium superficialis. Ta je tenší, běží tímto způsobem a běží pod ligamentum inguinale povrchově, řekněme obdobně jako arterie circumflexa ilium profunda, jen je tenší a klinicky větší význam nemá. Na vnitřní stranu odstupují arterie pudendae. A je to arteria pudenda externa superficialis, arteria pudenda externa profunda pro vnější pohlavní orgány. Pro nás jsou potom klinicky důležité zejména žíly, které odpovídají těmto tepnám. Tak a poslední větví je arteria genus descendens. Arteria genus descendens sestupuje podle názvu ke koleni, ale vydává ještě ramus saphenus. Ramus saphenus probíhá spolu s nervus saphenus skrz canalis adductorius a skrz lámina vastoadductoria na povrch. Ano? Takže takto, no a sám potom ta arteria genus descendens přispívá do rete articulare genus, čili do sítě, která se nachází kolem kolena. Všechny tyto větve mohou sloužit, zejména tady tato kaudální arteria genus descendens, jako kolaterála při uzávěru distálního úseku arterie femorale. No a pak máme tu největší větev, arteria profunda femoris. Arteria profunda femoris vydává také 5 větví. Tak, je to arteria circumflexa femoris medialis lateralis. Takže circumflexa femoris medialis je velmi důležitá, protože nám zásobuje kyčelní kloub. Ano? Zásobuje kyčelní kloub a vydává nám větvičky, které vedou skrz takzvaná Weidbrechtova retinákula. Weidbrechtova retinákula jsou 3 vazivová zesílení kloubního pouzdra kyčelního kloubu, skrz které probíhají cévy k hlavici. A ve chvíli, kdy jsou tato retinákula poškozená, cévy jsou utlačeny, může dojít k nekróze hlavice. Ano? Máme i chorobu, která se jmenuje aseptická nekróza hlavice stehenní kosti, neboli Legpertésova nebo Calvé Legpertésova choroba. Takže i na toto je třeba myslet. Ano? Čili arteria circumflexa femoris medialis může být poškozena buď ischemií, trombózou, embolí nebo mechanicky právě při zlomení nákrčku stehenní kosti. Na opačnou stranu běží arteria circumflexa femoris lateralis, která je silnější,
taky trošku přispívá k zásobení kyčelního kloubu, ale zejména vydává potom tři větve, které zásobují musculus quadriceps femoris, a to je ramus ascendens, transversus a descendens, a zejména ten ramus descendens je poměrně silný, takže často i v klinice využívaný. Tak, no a potom dál, jak ta arteria profunda femoris prostupuje do hloubky, tak musí zásobovat zadní stranu stehna, protože na zadní straně stehna nenacházíme žádné větší tepny, takže tepny se tam musí dostat skrz adduktory a říkáme jim arterie perforantes. Ano? Arterie perforantes. Máme prima, secunda, tercia a někdy i kvarta. Tady dole nám zase arteria profunda femoris přispívá do rete articulare genus. Tak, ty arterie perforantes opět mohou fungovat jako kolaterály při uzávěru arteria femoralis, a to i jejího subsertoriálního úseku. Takže prosím znát pět větví arteria femoralis, pět větví arteria profunda femoris. Dostaneme-li se ze stehna dozadu, do zákolení, tak ta céva se začne nazývat arteria poplítá. Pro nás je velmi důležitá informace klinická v tom, že najednou se ze svalové tepny stane tepna elastická. To proto, že se nám koleno velmi ohýbá. A jestliže arteria poplítá je elastická, bude trpět jako většina elastických tepen aneurizmaty, čili ne tolik aterosklerózou, ale aneurizmaty, která se mohou rozšířit až do velkých rozměrů, která mohou, nakonec ta aneurizmata mohou být i hmatná v zákolení jámě. Tak, opět, protože je ta tepna hmatná, tak na ní můžete měřit tep, můžete ji použít jako tlakový bod při poranění, můžete přiložit ultrazvuk. Katetrizace už se tady neprovádí, protože pokud chcete nahoru, použijete arterie femoralis, pokud chcete dolů, použijete také arteria femoralis. Ta katetrizace se tady neprovádí, protože blízko probíhají nervy a vena saphena parva se nám tady zanožuje, takže hrozí nebezpečí poranění těchto struktur, proto ta katetrizace se tady neprovádí. A topografie je jasná, pomáhá nám k tomu pomůcka a ven, kdy nejhlouběji je tepna, povrchově je žíla a úplně nejvíc na povrchu se nachází větvení nervus ischianicus. Arteria poplítea se nám na kaudálním konci fossa poplítea nebo na distálním konci fossa poplítea rozdělí na arteria tibialis anteriora posterior. Cestou nám ale vydává ještě nějaké větve pro koleno, které tady hezky vidíme. A jsou to arterie genus. No, arterie genus máme inferiores, medialis lateralis, superiores, medialis lateralis a pak nejslabší arterie genus media. Kromě těchto pěti tady odstupují cévy, které zásobují musculi gastrocnemii, caput mediale a laterale, těm říkáme arterie surales. Ano. No a pak my tady na konci vidíme už rozdělení na arteria tibialis anterior, která odstupuje poměrně kolmo směrem dopředu skrz membrana interossa a cruris, arteria tibialis posterior, takže tady je tibialis anterior, tady je tibialis posterior a vidíte, že se arteria tibialis posterior tady nám brzy odstupuje arterie fibularis. A vidíme i právě uspořádání cév, kdy nervy jsou nejvíc povrchově, čili tepna není tak snadno přístupná. Čili jaké větve z arteria poplítea ze zákolení tepny máme? Čili arteria superior lateralis medialis genus, ta je zejména do oblasti kondylu a epikondylu femoru. Arteria inferior lateralis medialis genus, ta je tedy do oblasti kondylu tibie. Arteria genus media, která je nejslabší, je nepárová, jenom jedna, ano, a ta vstupuje dovnitř do kloubu, aby nám zásobila právě ze zadu, protože ze zadu máme výchlipku kloubního synoviální membrány kolem vazů, takže ty vazy skřížené jsou snadno přístupné právě ze zadu. No a pak to, co nesouvisí s kolenem a s rete articulare genus, a to jsou arterie surales, tepny pro
musculus gastrocnemius. Upozorňuji, že žíly, které vystupují z musculus gastrocnemius, těch jeho hlav se nazývají vene gastrocnemie. Ano? Takže arterie surales doprovázejí vene gastrocnemie. Tak, postoupíme dále na berec a na berci tady máme tři kmeny. Dopředu skrz membrána interosa cruris pod poměrně ostrým úhlem odstupuje arteria tibialis anterior. Vstoupí do předního kompartmentu a běží připojená vazívovými poutky na membrána interosea, takže při zlomeninách tibie může dojít k natržení této cévy. Běží se spolu s nervus fibularis profundus v nervověcejním svazku a vydává nějaké větve. Úplně na začátku jsou to malé větve, které opět přispívají do rete articulare genus a je to arteria recurrens tibialis. Posterior před průchodem skrz membrána interosea a arteria recurrens tibialis po průchodu. Čili ty jsou tady nahoře. Pak vydává samozřejmě nějaké salové větve a pak dole kotníků vydává arteria malleolaris anterior. Ano? Laterální a mediální. Pro zase rete articulare, které vzniká na obou dvou kotnících. Ve chvíli, kdy nám proběhne pod retinaculum musculorum extensorium, jak superius, tak inferius, tak se dostane na hřbet nohy a změní název na arteria dorsalis pedis. Takže arteria tibialis anterior není nikde hmatná, je skrytá v hloubi kompartmentu. Tak, její pokračování na hřbetu nohy naopak hmatné je, takže opět máme místo pro měření tepu, pro tlakový bod, pro ultrazvukové vyšetření. A nachází se toto místo laterálně od šlachy, je tady hezky vidět šlacha musculus flexor hallucis longus. Takže mediálně od této šlachy, když žádáte pacienta, ať vám natáhne palec, ať ho zdvihne, tak se šlacha objeví a můžete krásně laterálně od této šlachy hmatat. Laterálně od tepny pak nacházíme šlachu musculus extensor digitorum longus. Omlám si, jestli jsem řekl flexor, nejsem si teď jistý, oba dva svaly jsou samozřejmě extenzory, protože jsme na hřbetu nohy. Tak. No a teď byste očekávali, že se tady tedy vytvoří nějaký oblouk, ale ne. Oblouk tady vytvořen není. Obvykle hlavní céva, která odstupuje z arteria dorsalis pedis, je arteria arcuata. Ano. Což je cela, která se takhle obloukovitě stáčí a může nám anastomózovat, čili to je arteria arcuata, může nám anastomózovat s arteria tarsalis lateralis, což je větev, která nám odstoupí mnohem dříve a běží tímto způsobem. Ano? Tak, ta arteria arcuata, a ten oblouk tedy, je vytvořen jenom v 10% případů. Jinak je to obvykle tak, že arteria tarsalis lateralis zásobuje tady tyto oblasti, to znamená čtvrtý, pátý prstec a arteria dorsalis pedis zásobuje tyto oblasti. No aby to bylo ještě složitější, tak nám tady z hloubky pronikají rami perforantes z oblasti arteria plantaris lateralis a ty nám pak zásobují ty meziprstcové štěrbiny. Ano. Takže vidíte, že ta situace není úplně jednoduchá. Tady arterie metatarsalis dorsalis potom bývají tedy větvemi buď z arteria arcuata, nebo z arteria tarsalis lateralis, nebo z rámy perforantes, které procházejí z hloubky. Tak, klinicky velmi důležité je toto. První meziprstcové štěrbině, ano. Tady jak vidíte rámus nervus fibularis profundus, který zásobuje svaly na hřbetu nohy a nakonec kůži v první meziprstcové štěrbině. Ale tady do hloubky nám prochází arteria pokračování nebo koncový úsek arterie dorsalis pedis, který se nazývá ramus plantaris profundus. Ten proběhne do hloubky skrz musculus interosseus dorsalis, takže podobně jako arteria radialis a anastomozuje s arcus plantaris. Ano. A je ta anastomoza tak silná, že vy můžete projít katetrem při katetrizaci přes arteria tibialis anterior do řečiště arteria tibialis posterior, nebo opačně. Ano.
Takže tento ramus plantaris profundus má také svůj klinický význam a proto je třeba znát i tyto drobné cévy na konci nohy. Tak. No a teď připutujeme do této oblasti zezadu. Artéria tibialis posterior je pokračování v ose arteria poplitea a probíhá zadním kompartmentem společně s nervus tibialis, jako nervuje cévní svazek až za mediální kotník, kde vstupuje do canalis malleolaris a v něm se větví, už v tom kanále se větví na artéria plantaris medialis lateralis. Ano. Víme, že v tom malleolárním kanále nám běží až za dvěma šlachami osculus tibialis posterior, osculus flexor digitorum longus. Tak a právě tady u mediálního kotníku máme opět hmatný tep, máme tu tlakový bod, můžeme ultrazvukem vyšetřit. Čili řekli jsme si čtyři místa na dolní končetině, která musíte bezpodmínečně znát, protože každý internista, každý obvodní lékař musí u svého pacienta umět vyhmatat tep na arteria femoralis, trigonu femorale, arteria poplitea v zákolení, arteria dorsalis pedis na hřbetu nohy, laterálně od musculus extensor hallucis longus a za vnitřním kotníkem na arteria tibialis posterior, protože nehmatný tep může znamenat aterosklerotické postižení u pacientů, třeba kuřáků nebo těch, kteří nedodržují správné stravovací návyky nebo mají a trpí cukrovku, ano. A v daných místech potom vyšetřit průtok těmito cévami ultrazvukem. Tak, jaké věte s arteria tibialis posterior byste měli znát? Tak zajímavý úsek je tento na začátku. Čili mezi odstupem arteria tibialis anterior a odstupem arteria fibularis, kde vidíte arteria fibularis tady potom, jak běží do hloubky, až k fibule, do canalis musculofibularis, tak tento úsek na začátku, krátký, se v klinice nazývá truncus tibiofibularis, ano. Truncus tibiofibularis, začátek arteria tibialis posterior před odstupem arteria fibularis, takže klinický termín. První větvičky, maličká, slavoučká, ramus circumflexus fibulae, asi bez nějakého většího významu. Ale pak tedy arteria fibularis, která vstupuje do musculofibulárního Hertlova kanálu mezi fibulo a mezi musculus flexor hallucis longus. Zásobuje části hlubokého kompartmentu a co je pro nás důležité, když přiběhne dolů ke kotníku, tak vydává rami malleolaris lateralis pro laterální kotník, přičemž arteria tibialis posterior vydává rami malleolaris medialis. Ano. A nezapomeňme, že arteria tibialis anterior vepředu vydala arterie malleolaris anteriores mediales a laterales. Dohromady nám všechny přispívají vždycky do příslušné kloubní tepené sítě rete malleolare mediale, potažmo laterale. Tak a kromě těchto větviček má dvě klinicky důležité. A to je ramus communicans, kdy se nám propojuje arteria fibularis, arteria tibialis. Ramus perforans, kdy se nám propojuje arteria fibularis, arteria tibialis anterior, skrz membrána interose. Můžeme si to zkusit namalovat na nějakém obrázku, někde, kde bude prostor. Tak, mám arteria poplitea, její ose arteria tibialis posterior, a za kotníkem se nám rozdělí na plantaris medialis a lateralis. No. Dopředu arteria tibialis anterior a tady dolů spojka ramus plantaris profundus. A arteria fibularis, jako víte, s arteria tibialis posterior, má tady na svém konci ramus communicans s arteria tibialis posterior a ramus perforans s arteria tibialis anterior. Můžeme se tady
představit membrana enterosa cruris. Ano? Tak. Takže vidíte, že máme tři kmeny, které jsou navzájem propojeny v úrovni kotníku a v úrovni nohy. A když se některý z těchto kmenů uzavře, tak ty ostatní kmeny mohou tu nohu ještě dále určitou dobu vyživovat. Nebo mohou existovat i vývojové variace, že některý z těchto kmenů není. Takže může nastat situace, a to je vlastně z nich nejčastější, že arteria tibialis posterior vlastně tady ke konci není a ta krev do chodidla teče přes arterie fibularis a ramus communicans takhle šup zpátky. A vy vlastně máte najednou takhle vytvořený hlavní kmen. Takže tohle může být vývojová vada, variace, ale může to být samozřejmě i uzávěr aterosklerotický. Takže prosím znát tady to vzájemné propojení všech tří tepen. Tak, no a do oblasti paty pak vysílá jak arteria fibularis, tak arteria tibialis posterior a rámy kalkánii a vytváří tady třetí réte v oblasti nohy, a to je réte kalkánium pro zásobení paty. Tak a už jsme v chodidle. A v chodidle tedy máme dvě arterie plantares, medialis a lateralis. Medialis je slabší. Řekněme, že by nám mohla odpovídat arterii ulnaris, protože má svůj ramus superficialis a profundus. Ten ramus profundus je vlastní větev, která přispívá do arcus plantaris. Ano. Když se podíváme na obrázek, tak vidíme tady arterie plantaris lateralis, arterie plantaris medialis a ta medialis vydává ramus superficialis a ramus profundus, který přispívá do oblouku. Z oblouku odstupují arterie metatarsalis plantaris, které pokračují jako arterie digitales, communes a proprie. A nezapomeňme na to, že nám tedy vysílají také tady v této oblasti spojky rámí perforantes na chřbet nohy a samozřejmě tady ramus plantaris profundus do arteria tibialis na chřbet nohy. Takže to je celní zásobení chodidla. A abych uzavřel celou přednášku a téma tepen dolní končetiny, tak tepen dolní končetiny hodně trpí aterosklerózou a pokud máte kombinaci vlastně aterosklerózy a diabetes mellitus, kdy nám cukrovka postihuje jak malé cévy, tak velké cévy, tak se samozřejmě ischemická choroba dolních končetin stává mnohem horší a horší a léčíme to různými způsoby. Jednak, myslím teď už chirurgicky, jednak endovaskulárně tím, že přes arterie femoralis dolní vstoupíte a snažíte se rozšířit zúžená místa, dát dovnitř stenty, nebo je třeba přioperovat bypassy na danou oblast. Měli byste znát termín klaudikace. Ano, claudo, claudere, clausi, clausum znamená uzavřený. Ano, a víte, co to je klauza? Co byly klauzy, když vyrazíte na výlet do českých nebo slovenských hor a narazíte zde na klauzy? Klauzy byly při plavení dřeva nádrže, v nichž se zhromažďovala voda, čili uzavřela se nějaká horská bystřina a když se nazhromaždilo dřevo, naházelo se potom do potoka, a z klauzy se voda pustila a snesla dřevo do nížiny. Podobně asi víte, že klauzura je v klášteře uzavřený prostor pro mnichy. Klaudikace jsou tedy bolesti z uzavření. Ano? A klaudikace můžete mít kdekoliv v těle. Už jsme si řekli o těch gluteálních klaudikacích, ale nejčastěji se klaudikace právě používají, tento termín je spojen s bolestmi končetin. Takže máte-li staršího člověka, který má bolesti nohou, tak potom vlastně měříte, kolik ujde metrů přibližně, než dojde k bolesti těch nohou. A jestliže se ta vzdálenost zmenšuje, je vidět jasně rozvoj té choroby. Ano? Protože když dlouho těmi svaly pracujete, potřebují víc kyslíku, dochází k ischémii a
bolestem. Takže klaudikační bolesti jsou bolesti z ischémie dané končetiny. Cévy také poškozuje obliterující trombangitída neboli Wini-Waterbirgerova choroba, která postihuje zejména kuřáky. To znamená, když dáte dohromady kouření, cukrovku a ještě další důvody ke vzniku aterosklerózy, tak to často vede potom k salámovému krájení končetin, kdy už nepomáhají žádné jiné zásahy na řečiště. Tak, tím jsme, myslím, vyčerpali veškeré téma dnešní přednášky. Máte nějaké dotazy? Všechno jasné. Dobrá, poděkuji vám za pozornost a popřeju hezký den a uslyšíme se v pondělí na přednášce na téma žíly, kdy budeme probírat žíly odlišné od tepen. Takže děkuji za pozornost a přeju hezký den. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou, děkuji. Děkujeme, dovidíně. Děkujeme, dovidíně. Rádo se stalo. Naschledanou.